Janino. To pojď, že máte to. Tak pojď, a řekni nám nějakou básničku, nebo nám zaspívej. Tak jo. Až kukačka zakuká, kukačka už zakukala, má panenka zaplakala, ty kukačko nekukej, má panenko neplakej. No, ty jsi šikovná holčička. Dobrý, tak to něco dostaneš. Tak na, tady máš něco. A musíš si uklízet hračky, jo? Jo. Tak, běž si se mnou. Počkej, to není všechno, jak jenom uklízet hračky. To víš? Ne, Drzá nesmí být. Musíš být drzá. Musíš... ne. Ne, A poslouchat maminku. jo. A mě taky. A spát sama v pokojíčku. Budu. Spát A sama v budeš spát pokojíčku. sama v pokojíčku? Jo. Nebo přijdu? Oblíkace. A budeš se sama oblíkat. Jo. A nosit kalhotky. Jo. Jo? Tak si běž se mnou. Tak. No A to je Aduška. takový balík. Aduška půjde do pekla. Tak pojď, Aduško. A kde máte tašku pro Adu? Ta tam zůstala na chodbě. Tady je. Na chodbě. Oskare, běž pro tašku. Na chodbě. Aduško. Byla jsi hodná? Jo, byla. No to si nemyslím. Zaspívej nám. No básničku nějakou. A co? Jo, čet rozdává. Rychle. Já nevím co. Rychle nebo si tě strčím do pytle. Jestli tady nebo tady nahoře. Já nevím co.